Tak dámy a pánové, předtím, než se vrhneme společně na poslední sérii TVD s Klementínkou, neuvěřitelnou 13-letou kočkou, to je dobrý intro, ty vole. Tak se pojďme podívat na novou MUPI, která se zabývá nejkontroverznějším projektem českého kryptosvěta. Já přemýšlím, co se o těmi mám představit, protože jsem teda o tom nikdy nic neslyšel. A hlavně je to, člověče, po opravdu hodně dlouhý době, co slyším něco o kryptu na české scéně. Že doslova naposled se skloňovalo krypto u Čmolíka a potom předtím, když vyletěl Bitcoin na 60 tisíc, že jo? A to bylo tak nějak všechno. Tak se na to pojďme podívat. Vemte si čaje, kávy, případně něco jiného, pokud pijete něco jiného. Jdeme se vrhnout do světa MUPI. Let's go. Zpráva z budoucnosti. Byl rok 2021 a bojovali jsme s příšernou pandemií a společenskou krizí. Lidé byli vyčerpaní, nevěděli komu a v co věřit. A to nejhorší bylo, že přestávali věřit sami v sebe. Ale ani tenkrát jsme se nevzdali svých snů. Věřili jsme, že technologie mohou být důvěryhodnější a férovější než člověk. A ze všeho nejvíc jsme věřili, že přijde den, kdy hrdě řekneme, já u toho tenkrát... Kapitáne, máme začít volbu. Vydržte. Novináři se přidali do boje. Vydržte. Česká národní banka vydala varování. Vydržte. Zakladatel projektu má mentální breakdown. Já to dělám samorálně. Já nevím prostě, ale vy mě obvinujete z něčeho, ty vole, a my tady s tři roky jenom makáme. My to děláme podle zákona. Máme tady právní stát firmy a každý se něco vymlouvá. Čo nebo se vymlouvá? Vydržte. Dostali Vávru. Vydržte. Vávra z toho odstoupil. Tyjo, Vávro, radovaná. Tyjo, radovaná, okej, okay, dobrý. Wow. Vy držte. Jako koukáme se? Co je XXO? Koukáme se na Cyberpunk DLC, nebo se koukáme na MUPI? Jakože, fakt ta forma, mikýře, typu, kolik tam mám dát editu? Ano, asi docela funguje, ty bláho. Na nás všude vyskakovaly futuristické reklamy projektu XXO. V kampani se muselo utopit několik desítek. Dobře, já se teda začnu ptát, znáte někdo ten projekt? Je tady někdo, kdo ten projekt znal předtím, než viděl tohleto video? Mě tady psal Atyov, že prej chtěl, aby mu dělali marketing. Tak u tebe to chápu, že jo? Tak prostě Atyov je kryptomák, ty vole. Jo, tak není vás zas tak málo, takže prostě lidi o tom jako nativně někdy zaslechli. Fajn, dobrý. Xka, Ička a Očka se vám vypalovali do mozku z televizí, metra a billboardů. A banerů taky je ve scénáři. A kampaň byla koncipovaná úmyslně vágně. Já byl jeden z... ...taky je ve scénáři. A kampaň byla koncipovaná... Touha po svobodě mi dala příležitost vložit volné finanční prostředky do finančního ekosystému XXO. Jako takhle na první dobrou mi to přepojíná, ty vole. Že to má být agitka za to subujte k Sokáju, když tam vidím to kso prostě, jo, ale jak to jakoby ty vole vysvětlit, to je teda velmi zvláštní. Ona úmyslně vádně. Já byl jeden z těch, co věřili. Věřili v budoucnost. XXO, podílej se na budoucnosti. Aha. Já chci být součástí budoucnosti. Já taky. Tenhle ten typ reklamy předpokládá, že lidi ve svém volném čase rozlouskávají šifry nacistů. No. Na co to byla reklama? Žádný logo, žádný web, žádný název, nic. Zakrývala to větev? Očekává se nedostatek toaleťáku. Mám si ho jít koupit? Mám ho prodat? Zakazuje se? Přijde revoluce v kadění? Obě akce na bidety. Přijdou sem ty japonský high-tech záchody, co vám namířejí trysku bidetu pomocí umělé inteligence? Přichází konečně strava, kterou jde dokonale spálit a nevzniká tak žádný odpad? Nevím, nejsem si vůbec jistý. XXO mělo to štěstí, že strhlo v obrovský mediální shitstorm. Miluju bouřky. Takže aspoň pár lidí ví, na co ty reklamy odkazovali. Aby jsme pochopili kolosální průšvih jménem XXO, musíme se nejdřív seznámit s tím, jak se dělají miminka. Kecám, potřebujeme se seznámit s jeho zakladatelem. Richard Vacka je výstřední muž. Ne, Richard Vacka je více než muž. Richard Vacka je hlavní postava života Richarda Vackého. Richard Vacka je vlastníkem ochranné známky Richard Vacka syn z 1971. OK, dobře. Skvělý ročník. Wow, říkat. Kamo to se editu tohleto. Já jsem asi maximální boomer, neslyšel jsem o tom nikde. Je to asi dva roky, co se to líknulo, bavil se o tom s Vávrou a Vojta Žižka v podcastu.
Kterým Vávrou? Radovanem Vávrou. Radovanem Vávrou, jo, ok. Si, v kolika letech založil Richard Vacke značku Richard Vacke since 1971? Založil ji v roce 1971? Na to, že mu je kolem 75, vypadá dobře. Ne, v tom roce se Richard Vacke narodil. Richard Vacke založil značku Richard Vacke since 1971, zhruba v té době, co Richard Vacke vydal časopis Richard Vacke. To se děláš, prdel. Vážně? Je to krásný. Je to strašně krásný. Děkuji Michalovi Půrovi za tento nevšední zážitek. A zhruba ve stejné době založil Richard Vacke společnost Richard Vacke Europe SRO, která kvůli neaktivitě a nekomunikaci s úřady skončila v likvidaci. Smutné. Kámo, Richard... tak to je teda úplně jakoby jiný level tohleto. Jakože dokážu pochopit nějakou formu sebelásky. Jakože asi známe všichni, ale teda tohle je úplně jiný level. Ano, FK, prosím, přesně tak. Vacke je prodejce domů. Richard Vacke je prodejce umění. Ale Richard Vacke je hlavně milovník výroků prodejců hrnců. Myslím si, že v kategorii o mě byste měli vědět jednu jedinou věc. Za prvé, jsem překecávač babiček. Richarde, to neříkej, říká se dobrý obchodník. To znamená, že pokud máte babičku, která od vás nechce koupit developerský projekt, nebo barák, nebo byt, anebo kancelář, tak mi můžete říct. A já se pokusím s tou babičkou spojit a zkusit zjistit, z jakých podmínek by tyhle ty věci si od vás přesal. Richard Vacke pravděpodobně používá termín babička jako metaforu pro jakýhokoliv kupce. No tak to je kámo, ale strašně špatně tohleto. Jako, musím se přiznat, že taky jsem zažil pár lidí, kteří dělali door to door a chlubili se tím, že jsou schopní prodat cokoliv komukoliv, tak přesně máš říkat dobrý obchodník a ne prostě, že jsi šmejt, který vodírá seniory. V tomhle tom, jo. To je tak strašně unifikovaný téma, že snad neexistuje člověk, který by to dokázal vzít podle mě pozitivně tohleto. To je pičovina prostě. Ale neměl by. Když mým kamarádi nemohli například ven, že měli zarecha, tak mě posílali ke svým rodičům proto, abych je dokázal ospravedlnit. Vedlo mi to dál a začal jsem zjišťovat, že určité druhy manipulací fungují v podstatě v obchodě. Ale říkalo se tomu marketing. A posledně jsem se dostal opravdu jako poradce, kdy jsme jednali o miliardových investicích. Vidíte před sebou toho obyčejného kluka, který neustále přemlouvá ty babičky. Nejme se mě člověk, který má například developerský projekt a ne úplně ideálně se mu prodává. A já vlastně tahám ty babičky, povídám se s těma babičkama a zjišťuji, co vlastně ta babička chce, aby ten developer udělal. Aby se tam vlastně potom mohla nastěhovat. Lekce češtiny s Richardem Vackem. Tak já mám ten týpek je úplně zblázené, Kristovi rány. Jako doslova hashtag přemluv bábu, ale trošku jiným lojalu, ty jo. Vlastně proč bys měl takovýhle fokus na to Kristovi rány. Koňování. Babička nebo ty babičky. Ty babičky se s těma babičkama. Co vlastně ta babička chce babiček? Máte babičku s tou babičkou. Jak se Richard Vacke since 1971 ocitnul v čele Xixojo? Richard Vacke since 1971 se někdy kolem roku 2017 dozvídá, že kryptosvět, blockchain a tokenizace je budoucnost. Je to úspěšný biznismen, který je na trhu již od roku 1971. Tuto příležitost si nemůže nechat ujít. V roce 2017 zakládá v Anglii společnost Vejco. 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 Vezo? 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 Bohužel se... Zastaveme jenom, ukážeme tady klotu kostru. To jsem ještě neviděl jeho EZO výpady. Hele, ale já zrovna v tomhle tom mám poměrně jako jasný názor a prostě přijde mi, že celkově jakýkoliv marketing, který je cílený akorát na seniory, tak je prostě šmejdský. Nicméně, vedle tohohle toho se nechám ještě jeden názor, který je takový hodně diskutabilní a to je to, že podle mě úplně stejná forma šmejdského marketingu je na malý děti. Že doslova, pamatujete si všichni ty reklamy, které běžejí ráno u pohádek? Takový ty úplně, jakoby doslova tlačící reklamy na malý děti? Tak to je úplně to samý. Prostě, jakoby, sorry, je to úplně to stejný, akorát ty prostě tlačíš na jinou cílovku, která potom tlačí na rodiče, který mají ty prachy. A teďko se prostě můžeme bavit na, jakoby o tom, kde vlastně je taková ta správná jako míra, protože tady nějakým způsobem definovat to, co to je malý dítě a definovat to, co je senior, je strašně těžký. Je to 70-letý člověk, 60-letý člověk, 80-letý člověk, je to 8-letý dítě, 10-letý dítě, kde je taková ta míra prostě v tomhletom, jo. Takže jakoby je extrémní problém v tomhletom najít nějaký konsens. A prostě přijde mi, že je jakoby dost těžký
z tohohle toho prostě najít něco, kde bychom se nepohádali, jo. Reklama na Nutellu je nejzdravější pro vaše dítě, klasika. No přesně tak, ty vole. Nebo pak tu máš, to jsou takový ty klasický dětský reklamy. Fast foody, vedle fast foodu to bývají extrémně drahý plastový hračky, což se teda nezměnilo, to bylo i u mě, že jo. Jo, Coca-Cola, to je taky výborná reklama, ty vole, přesně. A tak, jo. Je to takový, že já se nemyslím, že by se měl zakazovat marketing úplně, to určitě ne, ale určitě by tam měla vzniknout nějaká diskuze o tom, kde vlastně je taková ta míra, chudák míra teda by the way, už to tady zmínil asi po pátý, kde je taková ta míra toho, co se jakoby ještě může a co už ne. No. Se nikdy nedozvíme, jak se tato společnost vyslovovala, protože ve white paperu neměli fonetickou výslovnost. To asi kdybyste to chtěli číst čínsky? Šišuje. Ta se později přejmenovává na Xixoyo. Tohle není nijak zvlášť důležitý, jenom jsem chtěl ukázat, že Richard Watzkesen z 1971 má cit pro pitomý názvy společností. Analtech není společnost Richarda Watzkeho. Analtech. To zní konečně jako firma, která je velmi zajímavá. Konečně. Dobrá práce. Since 1971, ale ta společnost existuje. Zajímavost. Xixoyo má v budoucnu fungovat jako neregulovaná burza s investičními tokeny. Jaký je rozdíl mezi regulovanou a neregulovanou burzou? Asi jako mezi hlavním nádražím během dne a hlavním nádražím ve 3 ráno. No, tak nějak. Menší regulace znamená menší jistoty a práva pro kupující a větší svobodu a menší náklady. Jako seriózně je pravda, že pokud bych narazil na Volkry na hlaváku ve 3 ráno, tak bych dost možná to ani nebral jako nějakou zásadní věc. Prostě stalo se. Jakože OK, je to pochopitelný. A ne tak divný, tyhle, jo. To provozovatele a emitující firmy. Na takovou alternativní burzu cílí firmy, které chtějí peníze od veřejnosti, ale nechtějí nebo nemůžou na burzu, taky nechtějí vydat dluhopisy, nebo si půjčit od banky, nebo to škemrat po 5 korunách. Důležitý ale je, že teoreticky nechtějí od banky, nebo to škemrat po 5 korunách. Ježiš, kámo, to je spin tohleto. Chudák Jirkos, ty vole. A tak to jako bývá dobrý. Pak penalty, jo. Důležitý ale je, že teoreticky na tom jde vydělat. Jenom je potřeba mít dobrou strategii. Ano. Strategie číslo 1. Profesionální Vacké je profesionální. Let's go boys, ukážeme celý republice, jak se rozjíždí startup po Americku. Teranos amatéři. No Joyce, ty vole. Šmíráci. Silicon Valley. Tremble before our greatness. Zaštítíme se kapacitami v oboru a profesionálními lidmi se zvučními profesory. Jenom doplním, že pokud jste neviděli Theranos a nevíte, o co se jedná, brutálně doporučuje to člověče asi nejzajímavější forma podvodu na lidi, která tady kde byla, tyjo. Doslova neexistuje snad žádný podvod nebo scam, na který naletěli i lidi jako je Warren Buffett prostě, jo. To je úplně neuvěřitelný. Profesionálními jmény. Ano. Napíšeme profesionální příručky. Výborně. Budeme dohlížet sami na sebe skrz profesionální instituci. Skvěle. Zorganizujeme první kryptobankovní konferenci. Ukážeme fungující fairway produkt? Ano. Richard Watzkesen z 1971 jako každý správný megaloman si spotlight užívá. Chce být obklopený úspěšnýma lidma. Chce tvořit hezky vypadající věci. Chce se prezentovat jako vizionář. Jako inovátor. This is brilliant. Ale mít na výplatní pásce drahý lidi a dělat draze vypadající akce, když jsou vaše příjmy nula, je statutární. Co? Co jsi to řekl? Statutární? Statutární? Drahý, vole! Drahý to je! Já nevím. Proč říkáš cizí slovíčka, když vůbec netušíš, vole? Co znamenaj? Promiň. Jsi normální? Já jsem myslel. Ne, vole, ty jsi nemyslel, to je ten problém, ty nemyslíš. Oh, sorry. Pořádku. Já jsem Martin Moraj, celebrity šéf kuchař. Bože, to jsou takový kreténi prostě, ty vole. To je Game of Thrones prostě jako doslova v jednom slajdu, jako jo. Já jsem Martin Moraj. Co je do p***i tohle? Proč? Proč? Celebrity šéf kuchař. A z bageterii Boulevard jsem se spojil jako kontrolor kvality, abych zjistil, z čeho jsou pečený brambory patatas. Pro spolupráci jsem se rozhodl, protože bageterie Boulevard je sympatická česká firma a já nerozumím tomu, co je to brambora. Budu to zjišťovat 3 roky.
Bagetérie Bulvár je hřejivé místo plné úžasných lidí. A evidentně ani z část... No, já bych to tady jenom jakoby doplnil, že po tom, co jsem navštívil několikrát Bagetérie Bulvár, tak mám občas pocit, že ani zaměstnanci nevědí, co to je brambora. Teda mezi náma, jakoby, jo. Ale jako souhlasím, myslím, že občas se tam najdou dobrý bagety, jakože tím bych to jakoby asi uzavřel. Ti nedokážu pochopit koncept brambor. Budu to jezdit 3 roky zjišťovat po formách. Přijděte do kterékoliv Bagetérie Bulvár a řekněte: je tohle brambora? A oni vás obejmou, pohladí po vlasech. Počkej, já jsem úplnej čurák, toto je reference na toho Forejta s tím mekáčem? Máte někdo link, prosím vás, na to oficiální reklamu, protože já jsem ještě pořád neviděl totiž celou. Potřebuju kontext. Pošlete mi to do chatu. Na to se nedívej, pozdě. Musím to vidět, kámo, sorry. Vypadnou ti oči? Hele, dneska jsme viděli Adele. Toto to zvládnem. Forejt mca. What the f... Proč to má mili... co z toho to je, vole? Co to je do piči McEnroll? Přemek u dodavatelů. To první to je. To je ten song. Jaký song? Proč to má 4:3? Jsem jediný, kdo to nikdy neslyšel? Že to je 3 dny starý? No okej. Okay. Tak já musela dobrý bizár tohleto, jako no. Neuvěřitelný. Hele, nezapomněl jsem na něco? Neuvěřitelný. To je kámo zajímavý bizár tohleto. Jaké člověče, přijde mi to, že to je prostě další reklama, o které se bude asi mluvit, a tohleto je k tomu součástí, jo. Million views. Ahoj, dneska jsme si udělali výlet do Polska, jsme před OSI, což je dodavatel hovězího masa do burgerů pro McDonald's. Tohle je hrozně velký téma, okay. Zajímá nejenom mě, ale i vás. Kvalita a původ masa, zpracování, hygiena, těch otázek je strašně moc, takže nebudeme zdržovat a jdeme se na to rychle podívat. Pojďte za mnou. Máš místo mozku, spíš na kosku. Dovol. Taky pak dovol. Teď snad všechny firmy jedou tyhle songy, viděl si tohle třeba s Lidlem a Kapitán Demo. Kámo, děláš si prdel ze mě? Do čeho jsem to prostě tě aktuálně spadnul, vole? Hlas lidu. Ne, hlas Lidlu, vole. Počkej, kámo, to se děláš prdel ze mě, moment. Takže tohleto je parodie na tohleto a tohleto je podpora tohodle a tady je Mupy. Moment, počkej. Tady teď. Týden značkových slev v Lidlu. Lidl, to je přesně to místo, kde se já vždycky nakoupím něco k jídlu. Když jsem v Lidlu. Kámo, to vypadá jak Romana Turecký Lidl tohleto. Nebo jsi takový, jo? Food Industry Multiverse, vypadá to tak, no. The hell, kámo. A tohle je vlastně parodie na Penny a Michala Davida? Na Penny a Michala Davida? Kámo, děláte si ze mě prdel? Jakoby kam tato ta králičí nora jakoby jde? Žije s vámi 25 let? To je tohleto? Počkej, kámo, to nemůže být snad ono, ne? Ale ne. Já jsem zapomněla kompot. Michale. Kompot na dvojku, díky. Tohle už jsi viděl, ale já to zapomněl mezi tím, chápeš? Já se poseru. No, tak to je teda kámo zajímavá králičí nora tohleto. Takže jakoby ve zkratce, co se stalo, tak je to, že teda evidentně nějaký marketák asi viděl tu reklamu od Penny a pak se z toho staly tyhle ty projekty, jo. Já totiž teďko přemýšlím, jestli kdybych teďko opustil to, že se nekoukám na televizi a nevnímal prostě tohleto, co se děje, jestli to je špatný, nebo to je dobrý. Když si nepřijde, že to je zase tak špatný. Názory? V tomhle tom takový celá těžký to je, že jo? Takový těžký to je, no. Na tom Forejtovi nejvtipnější to, že každý, kdo navštívil jeho antré, tak se musel jít dožrat do mekáče. Rozumím. To je takový to zajímavý, ty vole, no. Jo, už se kámo těším na Vidrail X Kaufland. Reklamu, ano, přesně. Jung TT X Kaufland, kdy? Kdo ještě chybí? Ještě Tesco? A pak ještě KFC? A ještě Burger King, že jo, prostě už máme všechno jakoby z tohohle toho, no.
Hele, dobrý, ještě Albert. A ještě byla a to je asi všechno. Budeme člověče asi radši dál z toho tématu. To tam by to jakoby dost rozbilo, to bylo hodně zajímavý. Fajn. Takže zpátky k Moopy. Jo, Moopy, výborně. Tady doucha. Kovboje, všechno bude jednou dobrý. Lidi mi psali, Martine, u Bagetérie Bulvár nikdo nepochybuje o tom, že ty suroviny jsou skutečně prezentované suroviny. Mají dobrou reputaci. Tahle spolupráce nedává smysl. Já naprosto souhlasím a přesně proto jsem se rozhodl tuhle výzvu přijmout. Já už mám ověřeno, teď je čas na vás. Bagetérie Bulvár. Bagety a brambory. Kámo, to je prostě... What the fuck? Byli zvyklí hazardovat s penězi. Ty krávo, jsem jako Leonardo. Ale nyní... Cukrkáva limonáda Chai Room Smrt. Musí vsadit svoje životy. Perfetto. Trios Banditos, technologického a finančního světa. Teď se koukáme na co? Mano. Donde está la tokenioteka? Koliká týden v měsíci je 14. Tak to nemůžu. Toho jsem se obával. Mám úplně plno. Jakoby přemýšlím, jestli to má být jakoby filozofická otázka, nebo to má být jednoduchý, nebo to by tak není. Dobrý, v pořádku. Já to nechápu. No otázka byla, jaký den v měsíci je 14. A teď je otázku, jestli to je 14. den, anebo je to jiný den. Ano. Sobota. Ano, sobota, přesně tak. Od organizátorů Barnacle Banking a Člověk versus Auto versus Ekonomika přichází největší bankovní událost tohoto roku. Lukáš Kovanda, a.k.a. Peaky Banker, Richard Vacke, a.k.a. Mandarin a Karel Filner jako Baron Harkonnen se už v listopadu utají na život a na historicky prvním titulovém zápase Ultimate CryptoCoco Championship konference. To vypadá, že Jakub Jíra to trošku upnul za ten svůj Clash of Stars, ty vole. OK. White paper k Sixo máme? Nezapomněli jste tam dát, že X je polibek, O je obětí, žena je světlo, muž je temno, Ying a Yang, vše je v rovnováze? Jo, je tam všechno, šéfe. Je v logu naznačená jak Vagana, tak Penachim i s koulema? To je důležitý. Ne, šéfe, je tam všechno. OK. Volky jsou ready. Showtime. Pořádku. O bože, poslechněte si týpky z Česka. Týpky z České národní banky. Týpka z Kanady. Týpka z Lichtenštejnska. Týpka z Ameriky. Týpka ze Švýcarska. Richarda Vackého z Richard Vacke z 1971. Týpka z připravovaný kryptobankovní asociace. A mnoho dalších. Wow, to jsou všechno velký jména. A celý to vypadá fakt drahý. Zajímalo by mě. Kdo to platí? Pšt, dávej pozor. Věděli jste, že si můžete pořídit token XIX? Počkej, takže celá konference byla primárně reklamní akce na prodej tokenu? Jo. Věděli o tom ty speakři? Ne. Zjaž prdel. Fungovalo to? Ne. Konference měla sledovanost v nižších stovkách. Údajně se prodaly jednotky vstupenek a zbytek... Takže tohleto je celý jeden velký pump and dump scheme. To se děláš fakt prdel na zemi normálně. WTF, a okolo toho je taková kauza, jo? To je strašně zajímavý. Se rozdal. Tokenu se moc neprodalo, takže po konferenci vznikly milionový dluhy dodavatelů, který nikdo nechtěl zaplatit. Některý speakři konference se navíc záhy v médiích od Xixo distancovali. Dámy a pánové, tuto citaci přichází přečíst Kovy, když dělá skečovou komedii. Já to bral jako normální konferenci, na kterou byli pozvaní slušní řečníci. Když ale všichni domluvili, najednou se rozhrnula opona a Vacke tam začal prodávat své tokeny, což nikdo nečekal. Jakože co? Byl jsem kvůli tomu naštvaný, protože mi připadalo, že dělám stafáž nějaké pochybné prodejní akci, jestli mi rozumíte. Nyní už ale zpátky k muzice. Místo korun ti vymění tokeny. Na konci konference ohlásil Richard Vacke syn z 1971 ještě jednu věc. Nyní bych rád... Markine, já vím, že máš rád jakoby overedit a tak, jo. Ale budeme se muset promluvit. Můj telefon máš, až budeš pít volno, prosím, zavolej mi. Mám obavu o tvoje psychické zdraví. Ano, příliš mnoho referencí najednou. V pořádku. Učinil takové veřejné prohlášení. A tím veřejným prohlášením je, že od této chvíle za rok stokenizujeme první firmy. Výborně, tak... Tady je originál. Prosím. To je reference na něco jiného? Místo korun ti vymění rubiny. Jakože co? Četem musel jste posílat častý videa normálně.
abrakadabra, to jen pro to, že já jsem rulička. Kristovi ráni. Ale teďko já budu extrémně jakoby vokální a vysvětlím. Toto je reference na starý Kuviho song s názvem Měšťák. Je to tak, že jo? A zároveň toto je reference na to, co dělá Rubež, že jo? Takže de facto, jak ne? Jak ne, vole? Jasně, že to tak je, vole? Jak ne? Počkej do konce. Dobře, tak já to teda pustím celý. Já původně nechtěl. Já původně nechtěl, ale udělám to, chat. Můžete se za to sami. Ano, Matge, přesně tak, jo. Pohodou, snad jediný riziko pro mě je, když já ano. Není to reference, to další song, ale to kamu nechápeš. Jako fakt, tady to slova je víc věcí než v jednom MCU normálně. Ten páter, ty vole. Z Mostecky tě poženu až za Alpy. Sbírám jeden pobudím ty vaše skalpy. Tak to je to jiný level za tohleto. Tak já budu muset normálně udělat nějaký pravidlo, že nebudem... Covid? No, covid. What the... It's a music video about ruličkáři. Rulička. What time? You are a rulička. Me no. And I will send you out to Alpy. Budeme muset normálně udělat nějaký pravdo, že nebudeme pouštět reference na MUPy. Jinak tam budeme normálně 2,5 hodiny tím tempem. Má to lepší text než český rap? Jo, tak to nebylo to kámo špatný. Jak já jsem nečekal, že to je ta reference na tohleto, ty vole. What the hell? Já se přepojím na svého kolegu do budoucnosti a zjistíme, jak to dopadne. Tokenizace, vysvětlit toho Měšťáka? No, já jsem to chtěl vysvětlit tak, že to je podobný Kovyho song, že to je vlastně v úzovkách reference na jeho starý songy, že jo. Tak jsem to jakoby myslel, ale tak samozřejmě to je asi píčvena. Jdeme dál? Let's go. Proto nemáme efekt. Okej, okay. Já to zachráním. Píp, já jsem Martin z budoucnosti, z roku 2020, a kdyby plnění slibů bylo jejich neplnění, tak Richard Vackec z 1971 tento slib bez pochyby splnil. Přepojuju se na tebe zpátky, kolego z minulosti. V týdeníku Hrod se akorát píše, že Richard Vackec z 1971 propálil 200 milionů od investorů a odešel od něj prvotní investor Nikolaj Rožok. Získal ale místo něj Jardu Duška do dozorčí rady, který skoro ví, co je to kryptoměna. Dobrá práce. Nebo tradiční medicína. Zocelují. Richard Vackec z 1971 byl poražen. Tohle je odstrašující příběh o muži, který chtěl létat z bohy, ale spalil si křídla. O muži, který si myslel, že může tahat za nos i nejlepší z oboru. O muži, jehož pýcha se stala jeho zkázou. Kecám, tohle je příběh o brutálním úspěchu. Co dělat, když svůj produkt nejste schopný prodat profesionální obci? Marketingově to narvěte lidem tak hluboko do krku, že někdo z nich 100% polkne. Jako když se vykrmujou husy. Strategie číslo 2. Take out the big guns. No čeče, ale zimový na tom je to, že fakticky to, fakt se nezdá, že by to byl nějaký jakýkoliv jiný projekt, než klasický pump and dump scheme. Prostě narvu do lidí nějakou formu kryptoměny, která se zdá, že bude ty vole zajímavá. Při launchi prostě prodám, co můžu, pak to dumpnu a pak prostě zmizím, ty vole. To se jakoby dělalo strašná spousta lidí, ty jo, ale okej, okay. Pojďme dál. Tam bude určitě kámo nějaký zvrat, už to vidím. Najmem si lidi, co dělali kampaň Babišovi. Míň technických keců, víc srdíčka a emocí. Řekneme lidem, že spolupracujeme s Českou národní bankou. Zaštiťuje nás kryptobankovní asociace. A budeme to prodávat tím nejkvalifikovanějším způsobem. Cítíte to? Mulťák. Multivitamin? Ne! Multilevel marketing systém provizí. Tak to mám velmi vysokou důvěru, že token okay. Budou nabízet jenom skutečně kvalifikovaní obchodníci, kteří znají ten produkt skrz na skrz. Úha po svobodě mi dala příležitost získat podíl na úspěchu firem. Sebedůvěru jsem získal spolu s podílem na úspěchu firem. Technologie férovější než člověk mi pomohla získat podíl na úspěchu firem. Podílej se na budoucnosti. Výsledek? Prodeje tokenu XX za 300 milionů korun. Richard Vackec z 1971 to zase dokázal. A teď proč je to taková tragédie? Ale taky komentář. Tak tomu se mi to kámo nechce věřit. To myslíte strašně moc. Nicméně, OK. Komedie. Ale hlavně tragédie. Ale taky to komedie. Nejdřív k tomu, co si lidi koupili. Token XX.
token Xix. Nechali jste se překecat a stali jste se hrdým majitelem tokenu Xix za minimálně 10 000 korun. Ale ne, akciové trhy a kryptoměny padají. Spicháte k počítači a nervózně zadáváte moje.xixojo.com. Uf, navzdory zbytku celého trhu, token Xix neustále roste. Zhodnocení investice je od spuštění tokenu Xix přes 1000%. Taky je slušný, možná, že už byste mohli realizovat část zisku. Hledáte tlačítko prodat tokeny? Jak je prodám, říkáte si? To je na tom to nejlepší. Neprodáte. Token Xix nelze prodat. Tak se ta cena není tržní. Nikdo to ode mě nekoupí. Ne. Aha, tak super. Nezoufejte ale. Společnost Xixojo garantuje 40% ze zisku společnosti. Super, jaký má zisky? Nula. Super, bude mít nějaký zisky? Uvidíme. Skvěle. Xixojo vyplatí podíl ze zisku pouze v momentě, kdy se proto rozhodnou na valné hromadě. OK, mám jako držitel tokenu přístup na valnou hromadu? Ne! Snad není možný, že by takhle zavádějícím způsobem prezentovali cenu tokenu, který nejde... Ježíš, kámo, tak to je podvod, jak svině to se děláš normálně prdel, tyjo. Oni teda doslova prostě vymysleli nějakou hodnotu toho tokenu, takže de facto oni se akorát zvětšili nějaký vlastní investiční majetek, který prostě je jich. A teďko jakoby enjoy. Rak půl jak víno? No je to hodně zajímavý, ano, to rozhodně, tyjo. Nikomu prodat, ne? Protože hodnota tokenu Xix jen za poslední rok vzrostla o 121% a roste dál, nezávisle na faktu, že většina současných systémů dnes stojí nebo úplně padá. Aha, tak to určitě nebylo mil. Víteč mozní. Takže držitelům tokenu Xix teďka nezbývá nic jiného, než doufat v následující. Xixo začne tvořit významný zisk. Vytvoří sekundární trh pro tokeny Xix, abyste tokeny Xix mohli prodat někomu stejně jako třeba akcie firmy. Tak, společně se pomodlíme. To se kam určitě podaří, jo. Karle, ty jsi prezident kryptobankovní asociace založené v Londýně a uznávaná bitcoinová kapacita. Ano, a ty jsi Richarde. Kámo, to vypadá jako Last Game Blitz. Tam jsem se úplně říkal, co tam do píči dělá Last Game Blitz. Dobrý, v pohodě, v pořádku. Šéf londýnského fintechu, který propojuje kapitál a firmy na blockchain. Prezident Karel odstoupil z funkce v roce 2018. Ať žije prezident, Richard Vacke. Který zastupuje přesně dva členy v kryptobankovní asociaci. Přičemž oba jsou Xixojo. Ondro, ty jsi prezidentem bradavku stimulující asociace založené doslova na planetě ve vesmíru a uznávaná hentai kočkoholka. Já již nechci mít nic společného s tímto projektem, takže ty jsi Martine, šéf globálního fintechu CryptoCookot Enterprises, který propojuje bradavky a stimuluje na Cook blockchainu a navíc nyní Cook i blockchain. Bradavko stimulující asociace založené doslova na planetě ve vesmíru. Gratuluji. Ano, je tomu skutečně tak. Česká národní branka. Richard Vacke. Takhle, hele, voda se z toho děláte prdel, jo, ale pokud jste někdy četli Reddit, buď to Superstong, anebo třeba Wall Street Bets, takhle tam přesně vypadají investiční rady. Jože to je, jakože fakt to je přesně to, jak tam vypadá diskuze, jo. To je to úplně nejhorší. 1971 se dlouhodobě snaží tvrdit, že s Českou národní bankou spolupracují, i když nespadají pod její regulaci. Že Český národní bance posílá kvalifikovaný dotazy a Česká národní banka mu odpovídá. A že na ně vlastně ČNB takhle dohlíží. Bance posílá kvalifikovaný dotazy a Česká národní banka. Vidím tam tu Vojtovou reakci v rohu, to je podezřelé. Banka mu odpovídá. A že na ně vlastně ČNB takhle dohlíží stejně jako na zbytek trhu. Na to Česká národní banka reagovala tak, že se Vacke úplně postavil, že nemůže tvrdit, že se jedná o spolupráci nebo o dohled, a připomněla, že jde právě přesně o to, že nejsou regulovaný. Protože v momentě zániku Xixojo nemají vlastníci tokenů žádný práva na to, že dostanou alespoň část peněz zpátky. K čemuž vydala separátní upozornění. Čímž dala Richardu Vackému z 1971 jasný signál, aby se reálně úplně postavil. Co je na tohle vyjádření, z čeho říkáte? Já se ptám, ať mi řeknou, jak to mám udělat jinak. No vlastně v praxi se jedná o to, že se teda evidentně lidi nakoupili bezcenní tokeny a nemají jakýkoliv právo na návrat těch peněz, nemají jakýkoliv práva na dividendy, zisky, prostě de facto ty lidi prostě vyhodili prachy z okna. Tak takhle jakoby jednoduchý to je. A teďko, tak jak to chápu já správně, tak tohle to není nelegální, protože to není regulovaný. Maximálně prostě můžu se tady obrátit na to, to je jakoby docela hustý, no. V tomhle tom. My jsme 3 roky Xixojo financovali z vlastních zdrojů.
Já sedím ve vlastní zemi. Mě zajímá, jak to teda mám udělat. Tak mi teda řekněte, jak to mám udělat, když na to není zákon. Kam půjdete? Půjdete na policii nebo kam půjdete? Vy musíte jít za regulátorem. Když na to není zákon a každý se vymlouvá, tak já se teda budu fakticky vymlouvat taky. 3 roky tady sedím od rána do večera a začínám být fakt na straně. Tak za kým to poprdele mám jít? Tak mi to řekněte, za kým mám jít. Mám se jít podívat tam jako do policie, mám jít na školu. Já to dělám pořádně. Já nevím prostě, ale vy mě obviňujete z něčeho, ty vole, a my tady 3 roky jenom makáme. Obviňujete mě, já tam chodím, protože nevím, kam jinam mám jít. My to děláme podle zákona. Máme tady právní firmy a každý se něco vymlouvá. Čo nebo se vymlouvá? Já chci vědět, tak jak to mám udělat správně. Já jim to napíšu a řeknu, řekněte mi, když to udělám. Nezlobte se, to není na vás. Promiňte mi to. Reklamy se připravovaly rok. Rok. Ne, jako hele, naprosto jakoby chápu ho v jedné věci a to je to, že se teda opravdu snažili udělat něco a samozřejmě to jakoby nějak nedopadlo, což já nevím, tak je teda pravda, že v tom státě dost často neví, nejenom, že jakoby levá ruka neví, co dělá pravá, ale ani pravá ruka občas neví, kde má ty vole anál prostě, jo, že jakoby ten bordel je tak strašně až děsivý, jako jo. Sebedůvěru jsem získal spolu s podílem na úspěchu firem. Získej svůj podíl. Xixojo. Podílej se na budoucnosti. To je ono. Na budoucnosti. Vzpomněli na závěr na to, jaká byla hesla kampaně. Orbisy, čau, děkuju. Prostě připravovali rok. Vítej, kámo. Rok. A velmi, ale velmi důsledně. Zaludhaj. Jsme se dívali na to, co je ta pravda, co jde z nás. Co chceme, aby v té kampani zaznělo. Sebedůvěra. Odvaha. Touha po svobodě. Věříme v budoucnost. To nejsou plochá slova. Prosím vás, my jsme tu kampaň připravovali rok. Rok. To zvládnu třeba za minutu. Klasicky, no. Touha po svobodě mi dala příležitost vyčůrat se do bazénu. Xixojo. Konečně. Vyčůrej se do bazénu. Já si chápu a doufám, že tím nemyslel tyhle spoty. Mně se kámo fakt chci jít chcát teďko, to je vajzlu. Budeme to muset dokoukat rychlejc, tyjo. Ano, přesně tak. No, trochu to nevzal, že tím myslel tyhle spoty. Štít katedrál, půl nebes Bůh ví, s čím je. Skrz celou dobu existence Xixojo se táhne jedno ústřední. Štít z lidí a lok, jo, dobrý, takže teďko to bude tak jejich obrana, to chápu správně. Téma. Richard Vacké since 1971 se strašně rád zaštiťuje lidma a institucema. A lidi a instituce moc nechtějí zaštiťovat Richarda Vackého. Jasně. Since 1971. Měšec.cz ověřil prezentovaný logo na webu Xixojo. Zmizela jich třetina. Kdyby vesmír měl logo, tak ho na web Richard Vacké since 1971 taky prdne. Protože vesmír podporuje Richarda Vackého. Since 1971. Obchodní partner řekne co? Co? Ne, já myslel... Ne, první slovo platí, druhý leze z gatí. OK. Z projektu odešel původní investor Nikolaj Rožok, ředitel kryptobankovní asociace Baron Harkonnen, Josef Čitěk nebo Aleš Minks. V nejhorší možný moment přitancuje jako květinka největší investiční guru v České republice a objedná si služby Richarda Vackého since 1971. V ten den pro mě osobně vzniká entita známá jako... Radovard Vávrcké. Radovard Vávrcké je žijící protikon. Dokonale vybal... Ježiš, to je čurák, ty vole. To je fakt vlastně celý jedno veliký multiverzum tohleto už. ...lancovaný jako Ying a Yang. Žena a muž, světlo a temno. Vagána a Penachin. Ano. Radovard Vávrcké může najít hlavně Vagána. Držitelem rekordu v počtu navštívených podcastů, kde mluví o konzervativních strategiích investování. Radovard je ale v balancu. Takže pak zákonitě první věc, kterou nabídne neskušeným retailovým investorům, kterým mu důvěřují, nejrizikovější investice vole na úrovni venture capital. Jak na to reagovala veřejnost? Očekávatelně.
pro Vávrckého to ale znamenalo, že může jít do dalších podcastů s ledovým klidem si obhájit naprosto cokoliv. Kromě tokenu XX a většiny komunikace Richarda Vackého since 1971. Co ale od Radovarda Vávrckého nikdy neuslyšíte, je, že byste měli investovat do pudru. Já bych to potřeboval třeba slyšet před třema rokama, protože se zase lesknu vlek. Po vypuknutí války na Ukrajině bylo jasný, že požadovaných 200 milionů... No prostě další člověk, který je tak nějak součástí této scény a Vávra je zajímavý člověk v tomhletom, no. Jako... Já přemýšlím, jak to popsat, tak aby to pochopil normální člověk. Přijde mi, že jakmile Vávra o něčem řekne, že je to dobrý nápad, tak to většinou je špatný nápad. Takhle bych to člověče asi jako dokázal popsat, jo. Připomíná mi jednoho strašně známého investora, který dělá podobné věci v Americe. Jmenuje se Kramer, myslím. Myslím, že to je on, ne? Tak prostě Kramer je krásný příklad toho, že on to dělá, už to dělá strašně dlouho, dělá to třeba 15 let nebo nějakou takovou dobu. A když se prostě podíváš, tak on je schopný jednorázově ovlivnit market, vždycky, když prostě o něčem řekne, toto je dobrý nápad. Ale jakoby long term, tak ten člověk je, tak ten člověk s těma jeho radama je ve strašném mínusu, jo? Což je takový prostě celkem zajímavý. Netvrdil bych to? A máš nějaký jiný názory a ty ve v tomhletom? Jako já nemám problém přiznat, že se mýlím v tomhletom, jako, ale asi se shodneme na tom, že teda Vávra je extrémní mím ve všem, co se tady prostě, jakoby o co se tady děje, že jo. Source, trust me bro, tak nějak no, je to takový trochu jako trust me bro. Se Simple Cellu vybrat nepodaří. Vávrcké udělal jediný správný rozhodnutí a IPCO se odložilo. Martin, počkej, co znamená IPCO, UPO, UPA, já jsem gay. Vezmeme to po pořadě. IPCO je prvotní nabídnutí tokenů. UPO, UPA jsou citoslovce radosti. A jak bylo to poslední? Já jsem gay. Ty jsi gay? Jo. Fuj. Ne? Promiň, tak já jsem asi, jo, to... Já jsem blbě přečet situaci. Nakonec si vycouval z projektu a udělal takový ten triček přes ručku. Pořádku. A zaplul do Rady Česu. Prvním IPCO projektem pod Xixojo se nakonec stala firma Endless Trail, společnost s ručením omezením s tisícovkou v základním kapitálu, která... Endless Trail, to zní kámo jak raid v Genshin Impactu. WTF? Bude přeprodávat nemovitosti. Okay. První podíl z tržeb by se prý měl vyplácet už v září. Na sekundárním trhu pro tokeny se údajně pracuje. Posílal jsem nějaký dotazy na infolinku Xixojo, primárně o cenotvorbě tokenu Xix a jakým způsobem to obhajujou. A dostal jsem odpověď, že to je běžná praxe v rámci ICO a že tam lze najít i paralely se startupy. Já chápu, že valuace tokenů a společností se může měnit v čase. A v životě jsem neviděl projekt, který by prezentoval svoji cenu a měnil ji na denní bázi. Což znamená, že jejich valuace je navázaná na nějaký denně měnící se parametry. A nebo se jenom snaží vizuálně napodobit změnu ceny akcí a tokenů, které jsou veřejně obchodovatelné na nějaký burze. Jsou takový ty grafy, které všichni známe. Nahoru dobrý, dolů špatný. Ale je důležité si uvědomit, no, že tu cenu prostě nestanovuje trh a lidi. Jako prakticky my všichni, co držíme nějaký krypto, tak víme, jak vypadá ten graf. Je to takhle. I takhle nějak vypadá ten graf a tam to jakoby tak nějak pokračuje. Ano, přesně tak, ty vole. Doslova jediný, co kdy řekl, tak je to, že dobrá investice je SP500, což je pravda. Samozřejmě, že do toho vstoupí, teďko bude docela v hajzlu a dlouhodobě to má smysl a mělo. Něčem ještě brutálně zajímá, jak bude vypadat SP500, jakoby teďko long term, no. Že mě člověče přijde, že ty vždycky máš jakoby na nějakou dobu nějakou poučku, že třeba každý člověk vždycky říkal, vezmi, investuj do SP500 v momentě, když prostě spadne ten index a vždycky se to vrátí zpátky a ono to pár let byla pravda a pak najednou prostě teďko je všechno prostě v prdeli, že jo. Fakt se nejsem jistý, že to bude tak strašně jako jednoduchý, ale celkově tenhle ten trh má jeden veliký problém a to je to, že investice jsou tak strašně volatilní věc, že podle mě nejseš schopnej vždycky přesně říct, co bude dobrá investice. V tomhle tom, jo, ale jako krátkodobě to je samozřejmě něco jiného, no. Atyov. Z investičního hlediska existují jasný pravidla, které ti zaručeně zvednou percentil úspěšnosti na finančních trzích. Bývají to pravidelné investice do nějakých stabilních indexů a tak dále, jasně. Xixojo byl bohužel totální fail. Rozumím? Skvělý. OK. Ale Xixojo.
Říkají, že to je vázaný na nějaký parametry, ale ty parametry konkrétně nechtějí sdělit. Mě na to neodpověděli, jenom mi řekli, že na startupy není možný aplikovat žádnou ze základních oceňovacích metod. Což není pravda, protože startupy se běžně oceňují třeba výnosovými metodama. Pak mi řekli, že sekundární trh pro ICPO tokeny už je spuštěný, ale jenom není zatím aplikačně podporovaný. Probíhá skrz obchodní zástupce. Což není asi sekundární trh, který si představujeme, když mluvíme o tokenech, ale znamená to, že máte šanci se těch tokenů zbavit, když potřebujete. Chlapi, ten týpek doslova napsal, že jsem sugar daddy nějaký jeho spolužačky, že jsem mu dali permu? Oba dva? Vážně? I chill, vole? Jako třeba má pravdu, chápeš, ty vole, to jako já nevím, že takovouhle informace, to je zásadní. No? Dobrý, dejte mu prosím vás unban chudákovi, ty vole. Obcházení banu? Obcházení banu, říkáš. Tak to si toho Freda zkontroluju, to mě zajímá. User pomalu. Zprávy 1, bany 2. Je, dobrá práce, kámo. Že? Dobrá práce, kámo, ty vole. No, dejte mu třeba na týden timeout, dobrý. Pokračujeme. Šanci, no. V roce 2022 plánujou ještě 2 až 4 IPCO emise, tak uvidíme, jak tohle kolo roztočí, ty vole. Držte si klobouky, no, asi nějak, no. Jedeme z kopce. Takže zbývá odpovědět pouze 2 otázky. Jestli mluvčí společnosti Lenka Keehan v tomhle tom videu mluvila přímo ke mně. What? Speciální efekt. A Martine, tohle bylo pro vás. A jestli je Richard Vacke podvodník, anebo čestný chlap. A OK, pořád. Lidi na ně jsou samozřejmě. Netuším, ale napsal jsem jí dneska na Instagramu. A Richard Vacke je samozřejmě primárně přikecávač babiček. A tím končí náš příběh. Já se s váma rozloučím citátem jednoho velmi moudrého muže. I když máte teď momentálně peněz hodně, tak se může stát, že jako magnetní kouzelného proutku jich zase tolik nebude. Nevěříte? Věříme. Věříme. Ahoj. Zůstaňte na potitulkové scény. Touha po Moopy merči mi dala příležitost vyčůrat se do bazénu. Mickeys.shop. Bože, to je dement. Vyčůrej se do bazénu. Michale, jaký jsou největší zajímavosti časopisu Richard Vacke od značky Richard Vacke since 1971? Největší zajímavosti jsou kromě toho, že to je VIP edice, kde je fotka na níže i český miliardář Daniel Křetínský se svojí partnerkou, s kterou už 10 let zhruba není. A nejzajímavější na té fotce je, že tam není Richard Vacke. On to fotil totiž. Říkal, já tam nemusím být. A vepředu stojí princ Edward s manželkou Sophie. Takže je to britská královská rodina. Takže britská královská rodina byla uvedena tady ve značku Richard Vacke, ale ani o tom neví. Tak Richarda Vackého podporuje samotný vesmír. Tady děkuji vesmíru za podporu. Takže a ty lidi jsou součástí vesmíru, takže no. Zeptej se Daniela Křetinského, jsi součástí vesmíru? A on řekne ne a ty mu řekneš, lžeš. Neuvěřitelný. Richarda Vackého. Věděl jsi, Tomáši, proč je tohleto žena a proč je tohleto muž? Počkej, musím zapojit všechny svoje čakry, abych to, ale v tom, nedám to. V tom bude to schovaný, protože tady je jakoby vyzobrazená píčka a tohle je péro a koule. Tak to ale dává smysl, no. Vždyť katedrál, nebes Bůh ví čím, je můj ruličkář. Bože, to je zase další mupy jak svině tohleto. Výborná práce. Běžte prosím vás dát Marketově nějaký lajky. Tohle teda byl jako zase ty vole eposek svině. Jako, tohle to mě upřímně fakt baví, protože tyhle ty příběhy jsou dost, jak to říct, jo? Já se člověče totiž myslím, že tohle to by asi normálního člověka moc jako nezajímalo. Protože takovejhlech fejků, takovejhlech drám a takovejhlech bankovních, nebankovních podvodů jsou stovky i na našem malém rybníčku. A všechny jsou si strašně podobní, jo. Nicméně teda tohle to bylo fakt jako masakr, to jsem teda překvapený z toho, že se to vůbec vzniklo. Hlavně jsem teda o tom, kámo, nikdy neslyšel. Takže prosím, nedakupujte Xixocoiny. Daleko lepší investice je investování subudomně, protože tady máte aspoň jistotu, že vaše peníze už neuvidíte. Chápete? Já vám nabízím jistotu. 0% zhodnocení, chápete? Kdo jiný vám to nabídne, že jo? Děkuju, Raptore, přesně tak. Přijde Raptor ke Cloudovi a řekne čau. Už jsem to pochopil. V pořádku. Teď jsem se trochu zasek, ale jakoby dobrý. A ano.
No, děkuju. Tak doufám, že za tuto investici obdržím něco hodnotného, kapa. Ano, máš žalud E, to je nejhodnotější věc na českém Twitchi. Protože nikdo jiný u mě už nemá suba, ty vole. A ano, přesně tak, ty jo.